Ahoj. Tak, velká věc v mém těhotenském životě. Mám asi druhou věc pro mimino, teda když nepočítám nějaký hadry, co už mi holky dali. Máme kočár. Je to Thule Urban Glide 2 funglovka. Původně jsem teda funglovku nechtěla, ale absolutně se to nevyplací kupovat na nějakém bazoši nebo někde, protože na tom dostanete maximálně stovku slevu. Teda stovku, tisícovku slevu. Takže jsme si to objednali. Objednali jsme si to tady v Třinci, ve ski centru. Takže kdybyste byli z okolí, tak určitě neváhejte ski centrum Třinec oslovit a oni vám udělají super cenovou nabídku na všechny věci od Thule. Můžete mít i vozíky za kolo a nějaké sedačky a krosny a takové blbosti. Každopádně ke kočáru. My máme jenom sportovní verzi, protože moje super kamarádka Maruš mi slíbila, že takovou tu hlubokou korbu pro to mimino nám půjčí, takže aspoň něco budeme mít z druhé ruky a budeme se starat o takovéto slow a udržitelné věci. No a teďka něco víc k tomu kočáru. Je to úplně super, je to barva grey, šedivá. Tady jsou nějaký vokýnka, kde můžeme pozorovat Trevora, ale až bude trochu větší. Měli byste ho tam dávat tady do té sportovní verze, až bude sedět, takže pak ho tady jako připásám. Tady je kolo, které se dá zaerotovat, to si myslím, že je jako hodně důležité. Teďka je zamčené, takže teďka jde jenom rovně. Pak tady takým čudlikem to otočím a hnedka se otáčí. Je úplně super do terénu, to už jsme si zkoušeli, protože jak jsem říkala, mají ho naši kamarádi. A já s ním hodlám běhat. Možná, když bude někdo, třeba Tomáš, odvážlivější, tak by s tím mohl chodit i na inline, ale já jsem šmatla. Má to tady brzdu, což je úplně perfektní, takže když jdete z prudkého kopce, přibrzdíte si. A taky asi bych to měla dávat tady takhle jako na ruku, aby mi nevyklous, protože já často padám, tak abych třeba kočár nepustila a Trevor nejel napřed a já ho potom musela dobíhat. Pak jsme si k tomu dokoupili takový jako doplněk. Takový organizér, kam si strčím kafe, že jo, to bylo důležité, to jsem vám už psala v prvním blogu, že jdu vybírat kočár, který bude do terénu a bude mít držák na kafe, takže tady je ten držák na to kafe. Tady je nějaké klíče na nějaký mobil, na něco. Má to madlo, které se dá takhle krásně zvedat. Takže na běhání už se v tom úplně vidím. Tak. A pak jsme si k tomu museli dokoupit tady tohle madlo pro mimino, protože to už není v nabídce, nebo v té základní verzi. Takže to je takhle, jako, aby se s tím mohlo jako hrát, ale každopádně tady vlastně bude připásaný pořád, takže to bude v pohodě. No a jako doporučení tedy od Hanky ze Ski Servisu jsme dostali tento fusak, který teda není primárně na kočár Thule Urban Glide 2, ale na Tip Sleek. Každopádně říkala, že je úplně nejlepší, takže jsme si nechali poradit a vleze se i tady do tohohle kočáru úplně fajn. Ty popruhy strčíte tady do těchto dír a mimino tam prostě si lehne, takže já mám takovou představu, že tam asi bude pořád. Co je super, můžete to taky úplně takhle celý oddělat. A myslím si, že to je nepromokavé, takže když vám poprší, tak to bude pořád v cajku. Každopádně máme k tomu samozřejmě i pláštěnku, protože není špatného počasí, jenom špatně oblečený turista. Pak to má takovou velkou kapsu tady dole. Kam dáme všechno? Všechny svršky na mě i na Trevora. A malá kapsička na peněženku. Ještě vám ukážu, jak se to jednoduše skládá, je to fakt jednoduché. Vypadá ten kočár docela velký, bytelný, máme naštěstí to velké auto, tu dodávku. Každopádně, i když máte menší auto, tak je poměrně dobře skladný. Tady zvednete tady tohle sto, potáhnete k sobě a doleva. Takhle fajn se celý složí. Tady zaděláte západku. No a když máte ještě třeba menší auto než oktávku, nebo já nevím, mám zkušenosti, že se to vejde i do Mazdy dvojky, sundáte kola. A je to. Takže, když budete mít nějaký dotazy, klidně napište do komentáře pod blog. A já vám je ráda zodpovím, ale obecně recenzí na internetu na Thule Urban Glide 2 najdete spoustu. Mějte se fajn. Já se zeptám manžela, jestli chci něco doplnit.
Lásko, krásně si to zvládla celé video odprezentovat. Já jenom ještě oceňuji tady místní ski centrum Třinec a Hanku, která nám s tím pomohla jak po telefonu, tak po e-mailu, takže určitě doporučím všem maminkám, ať kontaktují právě ski centrum Třinec video nebo kontaktní mail a číslo dáme případně pod video, ať máte jednoduchý kontakt a necháte si zaslat nabídku na tento stejný kočárek, pokud se vám líbí. Jo, a je ještě v různých barvách. Máme šedivou, je v černé, v tmavě modré, v tyrkysové, v červené a v kaki. My to máme k autu. Mějte se.